Když chcete vytvořit poznámku na Facebooku, tak na svém profilu klikněte na Další. Tady dole vyberte Poznámky. Tady vidíte, že už nějaké poznámky mám. A když bych chtěl poznámku přidat, stačí tady kliknout na Přidat poznámku. Poznámka je hodně podobná takovému nějakému blogovému zápisku nebo třeba internetové stránce. Vypadá to takhle a dávám daleko víc možností.